Mystický román, magické zrcadlo, autorské čtení. Mimochodem, tato knížka ještě nevyšla v této chvíli, takže to je úplný originál právě pro vás. Budeme číst třetí epizodu z druhé kapitoly. Obě v rychlosti minuli obra a Anna v poslední chvíli luskla prsty před jeho obličejem. V tu chvíli dostali jeho oči život. Ty čarodějko, potichu utrousila přes levé rameno Lála a v rychlé chůzi její slova okamžitě nasála uši Anny. Dávej si pozor, proces se otočila a obě se zastavili v příšeří chodbě do kuchyně, kterou prosvětlovaly jen svíčky na zdech. Víš, co by tě udělali? Pokývala hlavou a napíchla se do očí Anny. Neboj, mrkla Anna a usmála se. O nic nejde. A pokračovala dál do kuchyně. Lála jen zavrtila hlavou a dívala se na rychle mizející postavu v kuchyni. Ta holka fakt měla talent. Nejen, že to uměla s chlapama, uměla to i s ženskýma, a to v jakémkoliv postavení. Ať šlechtic, šlechtičná nebo smradlavá chamrať, v její přítomnosti se každý choval jinak. Jak? Prostě jinak. Sama pořád nechápala, jak to ta holka dělá. Nerozuměla, ale měla jí moc ráda. Nehašteřila se, nepomlouvala a byla plná lásky k Bohu i lidem. Stále veselé nálady. A měla vždycky dobré rady proti všem nemocem. Často se s ní radili i porodní báby, báby kořenářky a třeba knězi i lapiduchové. No. A jednou jí věděla, jak odchází od kata. Ale to si nechala jen pro sebe. Doba není dobrá pro lidi takových darů. Čas je dobrý pouze pro ty, co dary v sobě nemají. A i kdyby měli, nedarovali by z toho nic, co umí. Snad se to časem změní a budoucnost bude více prospívat lidem s láskou, tvořivostí a uměním lidi léčit od nemocí ducha i těla, kdy se o jakékoliv dary Boha budou dělit lidi navzájem. Lálo! Sakra, Lálo! S přemítáním vytrhnul hlas manžela. Starší, ale jistota. V dnešním světě plném nejistot je správné mít muže, který něco má a něčím je. Pobuduje všude kolem nás až příliš mnoho. Jo, muži, už jdu, odpověděla krčmáři, odlepila se od místa i myšlenek a těsně se minula s Anou, která se zrovna hrnula do pivnice ruce plné korbelů. Jsem s pivem, zamával na ní pěkný vyšňořený mládenec. Hunkler, no jistě, proběhlo jí hlavou. Lehce se lekla, nepozorovaně se v pohybu zadrhla, ale hned přiskočila ke stolu a boukla pěti korbely o stůl a špina vystříkla Hunklerovi do očí. Ten se ani nehnul, jen s pokřiveným úsměvem si pomalu setřásl pěnu z obličeje. Dnes je pěna nějak hustá, poznamenal a zamilovaně se podíval na Anu svými pomínkovými očima. Promiň, Jiří, nějak mi to vyklouzlo z ruky, koketně se pousmála Anna, vytáhla ze zástěry kus navlhalého špinového hadru a jela se jim pomalu utírat Hunklerovi obličej. Ty potvůrko rohatá, zasyčal na ní Hunkler, proč se jí chytil za ruku a přitáhl si ji k sobě, až se jejich dechy spojily a šeptem pokračoval. Kdy pak se zase uvidíme pod peřinkami? Anna zúžila oči. Chvilku si počkala a pak foukla vzduch přímo do očí Hunklerových a potichu řekla. Slimáček si na svou kytičku musí ještě chvilku počkat. A třeba se nikdy nemusí dočkat. Rozsvítila se velkým posměšným úsměvem a vytrhla se z jeho držení. Co to? Nestačil reagovat Hunkler, když na jeho stůl dopadl stín. Jiří zvedl hlavu a uviděl blížícího se obra. Ruce vstal a tasil kort na obranu. Jestli se ještě jednou dotkneš, ucítíš na své palici mé kladivo, netopejre císařské! Zlostně zahučel Moše a pohrozil dlouhým ukazovákem na vyvaleného Hunklera.
Co slikáři? Ty nemáš co rozkazovat! Zafujel Hunkler a vyskočil na stůl, aby se Výškově vyrovnal s Mošem a zašarmoval ho před nosem Kornem. Zabiju tě, zařval vztekle Moše, ale z místa se nehnul. Jen rychle stěžka dýchal, až se mu sem tam šli od nosu bubliny, takže skutečně vypadal jako rozuřený bík. Dost! Zakřičela Anna. Mošku! Jiří! V temném koutě separátní místnosti oddělené plátěným závěsem nedaleko pivnice seděl u číše bílého rýnského, bohatě oblečený, hladce oholený, jen s tenkým knírkem mladý a štíhlý muž s kloboukem na hlavě, aby mu nebylo vidět do tváře. Zlaté nítě, protkávající košely i plášť, odrážely mihotavé světlo velké svíce, stejně jako mohutný zlatý prsten posázený velkými rubíny. Čekání na svého mentora si zkracoval opětným čtením pergamenového svitku s ozlacenými ručkami. Na jehož obvodu byly vepsány magické ochranné znaky, mezi nimiž bylo navýsost důležité desatero, které si stále mladý muž opakoval a vrýval do paměti. Milí posluchači, čtenáři, v tuto chvíli kniha nabízí právě ono desatero cvičení ku zasvěcení v magickou moudrost. Avšak to si přečtete, tím vás tuto chvíli nebudu příliš zatěžovat. A pokračuji dál. Pergament tiše šustil, jakým točil tam i zpět, přestože jemně a speciálně vydělaná oslí kůže byla notně ošoupaná mnohým studiem i zuby času. Byli domluveni na tajném setkání, až staroměstský orloj odběde 8 hodinu. Ale v této chvíli bylo již dlouze poté. Nervózně blaskl a netrpělivě si poposedl, jak už ho bolel zadek. Po posednutí mu přivodilo vzpomínku, jak ke svitku přišel. Už od Krakova, jako by někdo před ním sypal cestičku kukuřičných zrn, kterou jako správný kohout následoval. Děly se podivné věci, které ho nakonec dovedly do Prahy. V jedné krčmě hned po příjezdu se náhodou setkal s jistým Pavlem z Pásků, který kupoval jídla hromady a pití k tomu. Pak pár týdnů žil v jeho domě nedaleko dobytčího trhu, povídali, pili, jedli, hodovali, žen povětrných se nezdráhali. Také začali filozofovat a najednou mu Pavel propůjčil tento spisek s tím, ať jej vrátí hned po naučení se všeho naspaměť. Sám tomu nerozuměl, ale věděl moc dobře, že všechno, co vidí, co slyší, co se naučí, jednou ještě jistě použije. V kapsáři pak našel instrukce k dnešní utajené schůzce. Teď však netrpěliv čekal. Sám předpokládal, že na svého nového pražského mentora a snad i na někoho, komu mentor mínil představit, počká. Už počínající nudou se rozhlédl po celé tmavě šedé místnosti, kterou osvětlovala jediná velká a notně tlustá svíce. Až do koutu vidět nebylo. Dvě lavice a stůl, za kterým seděl a na kterém právě ta ona svíce stála. Vlevo od něho vchod do místnosti a tam na protilehlé straně něco stálo. Snad skříň, ale proč by tam stála skříň? Místnost jako na jeho vraždu dělaná, napadlo ho, když v tom přes umírněný hlas uslyšel pevný krok s cinkáním ostruh. V tom se plátěný závěs odhrnul a ve futrek se objevila sympatická, mírně zarostlá tvář Pavla z Pásku. Sám? Zašeptal Pavel a jeho šibalské oči se zaleskly v odraze kmitového plamene svíce. Jak domluveno? Kývnul hlavou na souhlas čekající muž. Francisi, protáhl se Pavel do místnosti, odložil klobouk na stůl a dosedl. Naučil ses? Jsem především herec, takže s pamětí problémy nemám,
Zatvářil se potutelně a několikrát pohnul levým uchem, až jeho zlatá naušnice v něm zamávala na Pavla. Co piješ? Zvědavě ukázal bradou na spola rozpitý pohár. Rýnské, zašeptal Francis a netrpělivostí a zvědavostí se mu zrychoval tep. Pavel zprutka se zvedl ze své lavice, nakoupil přes závěs do chodby a hodně nahlas zavolal. Aničko! Ano! Láhev uherského a bobří ocas! A otočil se na Francise. Nějaké raky? Ne, zůstanu u vína, je přeci půst. Zdvářil se smírnou výčitkou Francis. No, nevím, jak u vás v Anglii, ale my máme půst s vodními živočichy, tak se neostýchej, mladej. Zasmál se Pavel, otočil se do chodby a zařval. A my jsou raků! A dosedl zpět na lavici. Místnost překrylo ticho, narušované nesrozumitelnými výkřiky z pivnice. Francis měl pocit, že bušení jeho srdce musí být slyšitelné. Z nervozity si pořádně zavdal z poháru. A co bylo dál mezi Francisem a Pavlem? A přijde tajná návštěva? No tak na to si ještě chviličku počkejte.